to know what's on your mind. Že zdravím vás, dámy a pánové, ahoj. Dneska nejsem sám, jsem tady společně s Modrým Tesákem, ahoj. Čau, čau. Každopádně já jsem ti poslal friend request, protože máš na friendy tu party. Jo. jinak se napoj do na Unaceran 7, když tak. Mhm. Tady pošlu tým. Tak, jak jste se dneska milé čete? Tam to je českýho chleba, Serpikase a Mtise, ahoj chlapci. Každopádně, kdybych mluvil dneska nějak potichu, tak není mi úplně dobře, tak to prosím respektujte. A když tak, Modrý Tesák s vámi bude komunikovat. Čau Flipku, ahoj. Už jsem dal na Minecraft. Jo. Kam to. Ale ještě nastavím větší hlasitost na mikrofonu, ať mě slyšet pořádně. Tak. Budu hrát dneska první hru opět, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že se tady nevytrhnu kabel z kompu, tak dobrý. Já prostě tady sedím přes tři kabely. Aha. Kdybys viděl můj kámo ten, jakože kábel management kámo, tak se fakt po. Role 11, čau. Kámo, ty vogo. Tady vede jeden kabel od monitoru, potom tady vede kabel od zdroje. A budu tady ještě vede nabíječka. Jakože přes moje nohy. Takže já můžu nazvednout jenom trošku nohy a vytrhnu to reálně. Takže až chytnu rage logo, tak to nedopadne dobře. To se rovnou vypne kámo i stream. Ne, to snad ne. No tak já když si vytrhnu jakože ten kábel od zdroje, tak asi jo, protože se mi vypne komp, že jo. Zdraví tě ten Serpikas, bro, jako bro, jak jsem šel ze školy domů, tak jsem našel kartu Visa, hezky, tak a prosím, teďka ji máš u sebe, nebo jak to mám chápat?
My jsme byli v sobotu v Pardubicích v kině, byli jsme na Godzilla a Kongovi. A ještě jsme byli jakože nakupovat, ne? Nějaký věci a tohle. No a my jdeme na nádraží a sedíme na nádraží a z ničeho nic si sednu na něco tvrdýho, ne? A tam normálně byl mobil, kámo, a tam byly prostě prachy, byla tam karta a nevím co všechno, tak jsem to zanesl k toj, jak tam prodává ty lístky nebo ty jízdenky, víš co? Mhm. Že jako, prostě k čemu by mi to bylo? Udělal jsi aspoň dobrý skutek takový. No jo. Já kamo, nejsem nějaký jako so... Budu se snažit dneska nebýt sprostej. mám ji u sebe, no tak buď to ji zanes do banky, ahoj Eriko. Buď to ji zanes do banky a oni zjistí od koho to je a majitel se pro ně přijde, anebo jestli prostě seš takovej tucák, tak prostě si ji nech, no, nevím, s ní plať třeba. Ne, jako to, nemělo být nic proti tobě, jo, ale jsou takový lidi, kteří si to nechají normálně, s ní utratí úplně všechno. No prostě ji zanes do banky, že jsi prostě našel kartu, a že ať prostě třeba zavolají majitel, nebo prostě to dej rodičům, nevím. Že je prostě dobrý skutek. Tam přijde s tou kartou a paní na něho bude koukat, co to je za malý dítě, ne, že má prostě kartu. Tak. Jak se máte, čete, dneska? No, já se ani nesoustředím. Ajaj. Co Jahůdka, ahoj, ahoj, jsem new, ok, ok, very nice, já tě zdravím, ahoj. Jak se máš? Každopádně můžeš zanechat like, můžeš sdílet stream, pokud u mě chceš podpořit, tak můžeš poslat donate, nebo můžeš zakoupit člena a budu rád, když se budeš koukat na stream. Za posečil, tak nemůžu pozdní utrácet, ne, to tam všechno máš napsaný reálně na té kartě. To normálně, když půjdeš třeba taká vogo na Nike obchod, tam si dáš něco do košíku a vyplníš tam číslo karty, potom tam vyplníš, kdy ona vyprší ta karta, jakože datum, a potom tam dáš ještě ze zadu takový to číslo, tak ti to normálně půjde. Pokud on nemá, jakoby, že ti přijde, abys to musel potvrdit v mobilní aplikaci. Už mám se a like, tak to je dobře. Nebo nevím, jak to funguje. Čau Javixi, ahoj, ahoj, jak se máš? Já nevím proč, ale celý den mě bolí hlava, kámo. Jako fakt brutálně. Ale jelikož jsem vám slíbil, že budu streamovat dneska, tak jsem to zapl. A navíc jsem toho nestreamoval, tak to tady lepl. A se vážím toho, že jste přišli na dnešní stream. Ještě doufám, že tady bude spousta lidí. Potom můžeme dát nějaký party fighty, když vás tady bude hodně. Takový pocit, jak kdyby se mi prostě motala hlava, nebo ne. Ježíš, hlavně na umdli tady. No kámo, to by bylo divný. Já tam asi nikdy neomdlo zatím. Ale včera se mi to malem stalo. Jo. Z toho vedra, kámo, hnusnýho. Já jsem prostě trepěl, že jo? A koukal jsem... Ta kámoška mi ukazovala fotky, které jsme fotili včera. A já jsem si dřepnul, protože jsem nechtěl reálně prostě klečet na kamení. No tak jsem se potom zvedl rychle, že jo? A mě se tak zamotala hlava, kámo, až jsem viděl fialově a nevím co všechno, vogo. Mhm.
kámo. Jak seš na tom zatím? No, 12 dia, takže. A nemám kejvku už. Je pěkný. Když tak ten stream dneska nebude moc dlouhý, jo? Mhm. Ale oni by na tom streamu i viděli, že já bych spadl na klávesnici, že bych tam najednou nebyl. Mhm. A nemluvil bys ještě. No právě. Jenom ten chat. Riček nám šel spinkat. Nejhorší by bylo, kdyby ten stream běžel dál, že jo? Mhm. Nevím co dělat, no kouká na můj stream a zahrát se s náma. Je. Yeah. Jak to funguje? Já jsem slyšel, ona to streamovala, myslím, že Viktorka z 32-hodinový stream. A já jsem slyšel, že normálně jako moderátoři můžou vypínat jako stream a nebo takhle zapínat, upravovat nějak, anebo nevím. Nevím, jestli to je jako nějak možný, ale... Tak o tom nevím vůbec nic. Jedině přes Anydesk, že by byly napojený. To můžeš, že jo, ovládat už potom. Jo. To je jako jinak nevím. Tak, já se tady jdu kouknout na party. Mhm. On mrtvoval tady. Nice. Co jumpoval tady. Je ti něco? Tak chceš normální? Ale já na vodu. A mě to hodilo dolů. Kámo. Já ty jezdíčky. Ani se tak bugou docela teď. Jo, ale taky to posyťu. Já normálně jdu dopředu a prostě cítím jak, nebo prostě je vidět, jak se buguju jak kdyby do země. No právě, a já jsem dal vodu a prostě jak jsem jel, tak mě to zhodilo úplně na zem a už jsem tam ležel. Hezky. Snad to zvládneš nějak. No, tak to nevím. Na něčem tě se až po portu, protože to také nemá smysl. Mhm. Mám otevřený okno, doufám, že mi na to se to nenalítají třeba mouchy nebo něco, komáře třeba. No, snad ne. To spíš až v létě. Mhm. Já se tam dám do okna takovou tu síťku, ne? Jo, jo, jo. A jo, jak to je dobré, no. Pojď. Jinak tady v létě umřu. Hehehe.
Já jsem dneska musel vytáhnout 3 větráky, abych vůbec neumřel na horko. GG. Já ani nevím, jestli se máme. Jsou plné vedra teďka. No. A myslím, že ke konci týdne má být i 9 stupňů zase. Nevím, co je na tom pravda, ale... To je hodně číčí, no. No. To je takzvaně gratulace. Já tady viděl cápka, já se obojím. Kar? Jo, jde za tebou, záda. Ne. Je ten ty. Já jsem si spojil blbě meč. Díky MTC, fakt si toho vážíme. Fire aspect zase. Kámo, já kdybych si to spojil správně ten meč aspoň. Ten knockback, jaký máš? No kámo, to je dobře, že ho mám. Záda už. Jo, vím. A nemám gaply, že jo. Jo, ještě potřebuju to. No, tak to nedám, že jo. Okej. To je hodně špatný teď. Jo, je to špatný hodně. Ach jo, podělený empty zase. Já to nedám tohle. No, tak než vytěžím strom, tak to je taky doba. Jo, Pepa, ne. Jo, tam jsou nějaký hráči, OK. Tak mě došel Hunger Bar, děkuju hro, díky. Díky, no. Ty vole. Tak první hra se fakt nepovedla. Tak napijem se. Jo, já ti dám takový F, až ti bude špatně, logo. Jo,
say you love me. There's something about your eyes. I got a feeling I don't feel it. Už by to mohlo startnout, jakoby. Jsem tu. Jako jo, no. Já ani spíčku neměl. Aha. Jo, Lukasenk. Lukasenka, sorry. Aha, tady si někdo pojmenal jak já, jenom opačně, hezky. Že se říkal? Někdo se jmenuje Tesak Modrý, jakože opačné jméno. A jo, kámo. Tesak to jsou ty fyzicáci. Snad ne. Myslím, že jo. Tak já kdybych se spojil dobře ten meč, kámo, a měl bych gaply, tak jako tě vyfajtím, ale já neměl ani jedno vogo. Já měl reálně smite 4, Faraspec 2 a Knobback 2. A potom jsem měl ještě enchantovaný kalhoty. Vogo od Satova jsem si kámo nakoupil potky. No. Neměl jsi gaply ještě. A právě. Je to tak, Tom Casey, ahoj, zdravím tě. Je to tak, no. A jestli chceš vědět důvod, tak tě rád mile řeknu. Důvod byl takovej, že že se někdo pojmenoval mým jménem a příjmením v Minecraftu a vydával se za mě. Potom jsem viděl, že na Discordu se někdo jmenuje Steris, tak jsem se s ním šel promluvit, jelikož se tam napojili 10 lidí, tak jsem se všechny mutnul. A Borec ani nebyl schopný mluvit, tak jsme to prostě odspojili. Já jsem mu řekl jako svoje názory na něho a potom jsem to prostě odpojil, protože nebyl schopný ani odpovědět. A mám to i nahraný, jakoby. Ale ukázat to fakt nebudu. Ale pokud prostě on vytáhne proti mě, že kecám a to on se tak jako rád mile ukážu ten klip. Jo, tak crafting, aha. Viděl jsem, hrál jsem arenu a tam se někdo jmenul, jo. On psal úplný hovadiny, kámo, prostě za ten nick. On prostě
kámo reálně psal, jakoby že třeba čau český Lloyd, tady Steric a tohle to prostě víš co, kámo kdyby se aspoň za mě nevydal, OK, to jako bych ještě bral, ale jo kámo, tak jako víš co, tak jakoby je to prostě jako nebo je to vydávání za někoho jiného. Tak čemu se divíš? Dobře mu tak prostě. Kámo, neříkej, že ty tobě, ty bys to prostě neřešil, kámo, tohle. Nebo tak on, že by ti to prostě nevadilo, já tě moc dobře znám, kámo, ty bys byl ještě na straně víc než já. GG bro, protože jsme kazí hru. Ty kokos, no. Jo kámo, kazíme hru. A jde domů. Běžte to někdo nahlásit, prosím vás. Natěž mi věci, on tady bude zdržovat celou hru s MSM. A jo, pokusím se. Jo, jo, podkopu do lávy. No tak vidíš kámo. No, borec se zase podkopal kámo do kejvy. On má už jenom 12 HP, tak ho sejmu. Mhm. Snad. To je odsas. Kámo, co ti dává? Hej, běžte to prostě někdo nahlásit. Vy, kteří nehrajete. Když tak Nick, dostaneš target, všechno malý. Máš enchant? Mhm. Na enchantuj se nejlíp před tím, před portem. Jo, okej, okay, okej. Co mám dělat? Jít, udělat klip, jak mě tady kazí hru, za druhý zajít na TeamSpeak a poslat mu odkaz do PMka, nebo na Discord do PMka, prostě jakýmu helproj.
Tak víš co, když ho to baví, tak mu udělám asi radost, než dostane ban. No tak mu to pošli do Discord, to PMka. Ale to by asi nějaká altka, si myslím. Jo, však stopro. No zůstaň tam ty kryptonože. To je cucá, kámo. Na. Co vyrobil gameplay, GG bro. Sadím, že ho to baví vůbec toto. Mez zabokou vodu a jsem v prdeli. Jo, kámo. Jo, slovíčku. PM se nenapíšu, protože mi žádný helper neodpovídá už rok. Tak jasný, jo. Kámo, tak málo mu zbylo. Ne, tak... Jasně, já jsem měl bugnutou vodu, děkuju SGčka, děky. Pak si toho vážíme. No to mi taky dělá, to prostě nechápu jako toto. Ne tady kam, tak ten dá. No však jo.
To spandruje. Jo, by the way, nemám ani kámo to varty, jo. No, těch já mám 15. Ani neumře na něho. Ty vole. Ne, ne. A já udělám klip a já to pošlu. OK. Sexy. Jak se jinak drží, když pomíme tady to targetovacího, no dneska nic moc, hele. Ani mi úplně nejlíp, víš co. A oni spolu ještě budou týmovat, tak vy jste taky frajer, že? Bere. To se mu fajtí se speedkou. Hezky. Tak. Tak a mi buší srdce jak něco. Joj. Uj. Já se spojím Armor. Mhm. Jde tam s tebou, je v tom kolu. Modrý tesák. Já. Yeah. Kámo, tak teďka jsem se olekl, ty vogo. Oh, já ho zabil. Tak to klipnu, večky. To chci klip z toho. A je hotovej. GG bro.
Tak. Nice, mám. Mám to klipnuté už. Okay. Já byl dneska na očkování a jednu hodinu na to jsem zvracel a zvracím pořád. Kámo, tak to hodně štěstí, ať tě je dobře. Já říkám, že jsem v tom, že jsem v kolu s modrým tesákem. On to byl úplně někdo jiný. Jej, dostaneš target, kámo, to je prostě. Já jsem měl rozdělit ty potky na 3 minutový a ne si kupovat tolik. OK. Tak já jestli to ještě vyhraju, tak já nevím. Já mám full potky prostě. Mhm. Tak to je dobře. Čau, prostě Pepo. Já potřebuju to... Vyberujeme Anvilku. Tak. Jak se zítra máme 7 hodin ty logo. No, já se mám pak jako blbě. Dneska není mi úplně nejlíp. Tam viděl šípy. A už jsem to vystřílal? Ne, nastalo. Kámo, ty jsi normálně zabil dva týpky. To bych měl ještě zvládnout tak nějak. Půjdou ti zleva. Jo, koukám na to. A kurňa, proč jsem vyhodil tu lopatku znova? Takže... Takhle. No, i tak ta hra bude ještě zajímavá docela. Mm.
sejmu nějakého bulidra. Dám si máme jednu hru a ok. Kámo, tak to jsi měl celkem na betej den teda. Ty teda zůstáváš doma nebo půjdeš do školy? A doufám, že se to zvládnu na pohodu ty písemky. Já mám ještě, že já nemusím psát nějaký čtvrtletky a tohle z toho už, ty vogo. To ti závidím. Tak já jsem se s tím taky prošel, že já už to mám za sebou. Mhm. Ježišemara. Já mám to ani nevím co je, ty vago. Ale nefunguje to boostění vlastně. Počkej, on mi půjde zád, jo. Tak to jsme úplně očekávali. Záda ti, jo, dobrý. Záda další, ta sany, jde. Pane bože. No tak to je jasný, že jo. Má hodně gapů, si myslím. O nic, kašlu na tebe teď. To je za tým. Prostým kámo. Kámo, ty se na mě nechceš chvíli třeba taky vysrat, ty vole. Pěkně. Mám kámo větší štěstí než rozumu. Co?
co ti dává ale už, kámo? Ne, běž do háje ode mě, kámo. To není normální tohle, ale už. No to je asi nejkrosti, vím prostě to. To je, kámo. Ty vole. Běž to prosím tě nahlásit, mě už to nebaví, to vám stopaj tě ty vodo. Mhm. What? Kámo, co to bylo zase? Ukáž. Hej! Kámo... Co to zase to mělo znamenat? Jo. To nechápu. Já u mě se to prostě, já nevím co se stalo, jestli se mi to seklo nebo co to bylo. Já nevím, já jsem viděl na místě prostě. Kámo... To je za dámku. OK, OK, Matrixy. Tak oni šetřetí je lépe. Díky, ale aspoň na dvojku to dopadne vždy, takže asi v pohodě, jo, snad. Snad dostaneš dobrou známku, no, snad to nebude nějaká špatná. No, kámo, já nevím, proč ty lidi nechodí spolu rovnou do týmu. Proč je mě ruplá helma, nebo... Měl jsem v pořádku armor s MSM, ale mě se to teďka nějak úplně seklo a nevím, co se stalo. Jakože GFO, no, jsem nečekal, že to tak obrátíš, no, GFO, GFO. Jako dobrý fight, ale kámo, já nevím, proč, kámo. My jsme byli poslední čtyři, tebe jsem vyfightil, to bylo GFO, ale potom tyhle ty dva, kámo, co to bylo, to měl jít rovnou spolu do týmu, jako. Nechápu, proč, jako, prostě. Dneska působil Bialonek, jo, já vím, no. Není to můj účet, vydává se to za mě a je to někdo z Fízu, jestli znáš ten Discord. Já vám už dostal permu, prej. Ale kámo, nechápu, co tohle to mělo znamenat, teďka na konci hry. Já jdu na vecko a už neumírej, prosím tě. Jo, však... Teď se budu snažit. Oh
Oh shit, man. Oh my god. Let me show you what I got. This beat is so hot. Oh my god. Is that bullshit? I think not. Let me show you what I got. This beat is so hot. Hey yo, who made it? I think God. Oh my god. Netflix to si nemyslím úplně, no. Zdravím, tady Nikolaj, ahoj. Reportně, ne? No však, kámo, nemám klipy, nemám na to čas, udělejte to vy a já je půjdu reportnout. Jeden klip už mám, druhý mám taky. Jo, tak to počkej, asi tomu helpro, nebo? Jo, poslal jsem. Kámo, co to bylo zase prostě? Jako já nechápu ten konec, hlavně to asi. No, já nevím, co se tam stalo. A v čem tě mám držet palce, nebo? Ježíš, on tě zase bude targetit, ne? Bude, tam. No. Máš tam otázku k chatu. No, já jsem to video právě že nenašel vůbec. Už. Ani zajímá, jak tě ten týpek může vůbec najít. Tak někdo mu dá akordy. Jehoj. Závěrečky v autoškole? Jo, tak to hodně štěstí, kámo. To doufám, že dáš, ty logo. Tomu taky držím palce, jak to musí být těžké, kámo. No, to posereš a máš ještě dva pokusy maximálně. Nebo počkej, ty si platíš nebo jí máš od školy?
Čau Motonos. Jak se máš? Platím. Tak já mám hodně štěstí, abys to neplatil znova. Protože když vlastně nedáš ty závěrečky, tak děláš jenom potom ty závěrečky, nebo to děláš celý od znova. Jo, tak je celkem na pohodu. Až na to, že mě bolí jako celý den hlava, není mi úplně nejlíp. A ještě prostě... Jo, ten... No? Ten týpek dostal ban už tam, ten, který tě chtěl ještě teďka razit tu hru. Ok, nice. Celý, ty kráso, no to ne. Jak jsi to dělal dlouho? Půl roku, ne? Nebo jak to je? Dva měsíce necelý, aha. To je celkem krátká doba. Jsem právě že slýchal, že to dělá klidně někdo i půl roku. Já jsem na sebe fakt zvědavý, až budu dělat útočku, ty logo. To dáš. Legoman, jak mi napsal, že jak nás targetili, takže to jsou altky a že si je pohlídá teď. Ok. Se divím, že jste... že ještě streamuješ, když tě bolí, no tak já to přežiju nějak, já mám úplně strumený sluchátka, víš co. Akorát jak mluvím, tak jako... se není úplně dobrý, no. Zítra nechoď do školy ještě. Já nejdu zítra, no. Na to seru, oni tam budou tlučet do plechu, že jo, kámo. Pecha se úplně nedal. Ok, Eri. Já jestli dám řidičák na frsta, tak ti říkám, že kámo, jak dokončím tam test a dáme tomu, že jsem uspěl, kámo, vylítnu z té třídy jako drák, kámo. A nejhorší je potom, že ty musíš zajít na úřad, kámo, tím jakože testem, že jsi to splnil a musíš čekat potom ještě měsíc. Jaj. To je trošku na hovno, no. Jakej od NCSka. Když si rozklikneš ten 2024 release, tak to je on. A ty plánuješ ještě udělat nějakou písničku? Teďka úplně ne. Tože jako fakt, ty vole, se mi líbí ta songa, ty vole.
Tak to jsem. No, ale já jsem měl srandu, fakt je hezká. Ono tam bylo myšleno z prdele, jenomže všichni zase to myslí hrozně vážně, kámo, že budu, že logo to bude jaký úplně, jak třeba Habibi, kámo. Jo, tak to máme podobný, no. To mě bolí celý den, já jsem vstal v 5 a šel jsem do kuchyně, zamotala se mi hlava a začala mě brutálně bolet hlava, tak jsem šel prostě spát, nebylo mi dobře, tak jsem našel radši do školy a zítra taky nepůjdu, protože kámo, to je extrém, jak prostě bolí. A nevím, z čeho to mám, jestli to mám z toho slunce, nebo jako... No, za mě to má z toho slunce, no. Kámo, jsem já vstal třeba poprvý, jo. Jo? Jo. To jako fakt poprvý. Ty vole. Já vím, že se ptám furt do... A kdy plánuješ to, jestli bude... no, na podzim nejspíš, někdo, nebo v zimě, nějak tak. Záleží, kdy budu dělat taky řidičák a tohle stož. No, kámo, já doufám, že ho nemám, ty vole, jinak se poseru. Ale ne, to bych možná i zvracel a tohle z toho, ne, nebo já nevím, kam jak bude ten úpal. A je divný, že jako ta kámoška ho nemá. Já nebo nevím. Co, co, tak pozdě nebo cože? No, mě bude jenom hlava jak svině, kámo. Protože teďka jakože na jaře, na léto to nemá úplně cenu. Jo, hele, tak to jsem ještě nezažil, jako úplně takový extrém. To jsem i možná i rád, ty logo. No a před víkem to byl brutálný hit, ty logo. A já nemám knížky. Já mám 51, tak pohodě. Okej. Okay. Chceš dělat navíc? Pohoda. OK. Nebo na samotnom by ho startnu XD? No, nebo jakoby no, ale to nevím. Na Sabatonu spíš budem hrát různý hry jakoby. A ne, jenom hry třeba i Omečko a tohle. Máme tady týpka jednoho, tak... Jo.
Možná dá sám. Prý nejde. A když máš migrénu, tak tě bolí hlava a zhoršíš. Bolí těm jsem nějak za očima, nebo jak to popsat. A tak to trošku jako mě bolí za očima. Kámo, já nevím. A tak chceš navíc Fair... Jak? Fair Aspect 2. Ano. A tak migrénu můžeš mít různou. Ne. Kámo. Tak já jsem úplně mimo asi. Kde jsi čtvrtý nebo? Jo, tady je, sorry. Kámo, já bych si měl zavřít okno, jinak mi sem fakt nalítaj, kámo, nějaký komář nebo. Já si koupím, kámo, takovou tu černou tu síť. Ta věz a síť. Myslím, že můžeme jít. Mhm. Tam tady nikdo není. Mm.
Kámo, ty vogo. No ne, kdo jsou všichni, ty kvůli. How can we work on ourselves when you say no? Whoa. I'll never go on like this, so don't you think you got me up? Yeah, I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. Tady je jeden. Jo. Jak ho zviděl, ne? Sorry za výhel. Pohoda. Chceš něco? Ne, v pohodě. Okej. X Erika to jaká Amy nebo to je. Hezky Metlix. Jo, aha. Jo, počkej, já si vypiju potky. Jo. Dobrý, můžem. Utíkej. Mám málo. Nice. Nice. Ale nemám už gaply. Já ti dám. Na. Jo, dík. Jak taky nemám úplně moc. Nice. Na. Jo, dík. No, to dáme. Jo, tak snad jo. Snad. Ještě bych se ani nedělal, kdyby nás vyfajtil ten David Queen. Jo, máme přímo tady. Jo. Hrál hlavně kejvky, kámo, takže vám, jestli se dostane do kejvky, tak jsme v háji. Aha, jo. Jo.
Kepluj. Já ho neříkej, že to vypajtí ty vodo. On je tam Muglena. Jojo. Yes, nice. Kámo, ale on to umí hrá hodně dobře. Mhm. Bacha. Já jim nic neberu, mi přijde. Já taky na to mám sharpness 4. A tam mám možná ještě looting k tomu. Je. Díky Dominiku za odběr. Ty vogo. Nice, dobře ty. Fuj. Kámo. Já jsem vždycky viděl jenom jak máš málo a já jsem se tě snažil ti pomoct ty vogo. Yes. Jsem se o tebe vždycky bál ty vogo. Ale dobrá hra, dobrá hra. Yes. A o toho David Kleho jsem se hodně bál. Jo, David, David Kleho je dobrý, no. Čau čau Dominiku, ahoj. Jak se máš? Každopádně, když tady jsi nový, tak budu rád za like, za sdílení tvým kamarádkám, kámošům. A jestli mě chceš podpořit finančně, tak mi můžeš poslat donate, anebo se zakoupit člena. Užívej si stream. Prej, že kolik máš venu? No, jich bude málo. 7. Teda. On nasledoval aj Legoma nejak, jak sme tam fajtili. On tam rozdal 2 bany, kámo. Yes. To není špatný, jak dlouho to hraješ, my jsme jen u AC. Ptá teba. U AC rany hrajou třeba 4 měsíce. Nejlepší bylo, když jsem to zapl s kamarádama. Make your name.
A ty to hráš jak dlouho, nebo jak dlouho to je pravidelné? Jako co myslíš přesně teďka? Uvác rané, jo. Je krása. No to bude jaká dlouhodobá čovovi. Ale já si myslím, že tady to mám nahraný už 6 roků u Váceranu. Já se kouknu. Dej mi vteřinku. A myslím si, že 2018. Jo, tak to bude méně jak 6 let. No, hele, bude to nějaký 3 roky, no. 2020. Ne, to je kravina. Šestá třída, takže 5 let. 5 let, no, 5-6 let, nějak tak. A to hraje od 6. třídy, jak začal covid, že jo? Mm-hmm. Jak začal covid, to, tak to jsem hrál fakt jako brutálně, to jsem tryhardil, kámo. To bylo prostě 2018, kámo. A potom jsem se to naučil hrát, 2020 jsem byl půl roku klidně první v topce. Jako v kuse. Jo, je to tak. Akorát tak a vogo to mám prostě učecený jen tak, protože vogo jsem nikomu nešel nic. Jo, tak online hodiny... Že? Online hodiny byly dobré. No. Hrát u Acerany při online hodiny, no kámo, to jsem hrál klidně. Jsem prostě nahrál high clayty, kámo, a když jsem to střílel, tak tam prostě učitel mluvil na mě a jsem ho vyignoroval. Tak on, já debek nestreamoval to, on se tak už to nahraju. No, tak já ti to můžu ukázat, že jo. Kámo, teďka mám štěstí, že jsem se to nevěl do mikrofonu. Sedm tis. Thank you.
Ojojojo, to jsme se báli. Jo, mě to odpovědělo ze serveru, aha. Čili než mě back plus? Kámo, tak to jsme skoro nestihli. Mě byly ty týmy všichni obsazený, kámo, a jsem to tam hledal. No, co to zase píše za nes? Ten týpek. Ukončá, když by mě byla hlava, no. Já jsem blázen. Já se taky dělám, že jsem ještě jako neodpadl, ty logo. Jsem stekla ta voda. Demons in my day, you don't know I can't be slayed, oh no.
jedu, asi spát, bude to budeme 14. OK, OK. Tak dobrou noc. Vítá, čau, sex, Mark. A už tady jako taky pomalu, tak nějak spam, no. Čete, když tak přemýšlím nad tím, co byste tady vylepšili v mém studiu. Jako dívej, už tady logo... Potřeboval bych stůl, to rozhodně. Větší. Potom závěsy, potom tu síťku. A co by jako ještě? No. Možná nějaký osvětlení za mě ještě. Zase. Já mám 16 za ironu. To je pěkný, no. Nevím vůbec, o koho se jedná, hele, sorry. Pardon, ale fakt nevím, o koho se jedná.
zaenchantovat. Jo, tak to já asi taky půjdu, no. Máš jet, 20... jo? No 34 ironů, tak. Hezky. Tak někoho najdem. No, pro tebe mám 13 dá, jdeš tak. Jsi našel Mindcha? Hezky. Oh yes. Já je tak na 20 sekund, tak to asi ne. Oh, ty jo! Diamanty, diamanty. Tak to jsem nestěl trošku. Je dík za dňa. Máš XP battle? Mhm. Na. Jo. No a tady máš zbytek. Jo, dík. Já jdu zatím opřed, jo? Mhm. To nevím, já se dám. Jo, počkej. Běžím. Bere zase buchy kolek. To Pepa, na čau čau.
Zase týmujou. Kámo, to nemá. Jo. Proč nešli spolu do týmu? Mrtvej, jako, za mrtvej. Ne, ne. Málo, kámo. Nice. Oni jsou někde tady dole, já to vím. Ok. No taky ne. Aha. Se ještě udělám za tápka. Ok. Mám pro tebe věci. Jo, ok, tak to je dobře. Já mám nějaké. Co to je? Aha. Ne. Ty vogo. Ty vogo. Já končím dneska. Mějte se tady fanfárové a ahoj čau. Jo, měj se.